Chceme vás pozvat na 3denní podnikatelský bootcamp. Bootcamp je výcvikový tábor, kde 3 dny budeme s váma řešit, jak vyexpandovat váš biznis, jak zvednout prodeje, jak vést tým lidí, jak motivovat vaše obchodníky k lepšímu výkonu. Dál tam probereme nastavení ohledně peněz vás jako šéfa a vašich lidí, protože pokud tohle nebude jasně nastavené, tak ani vy, ani ti lidi nepůjdou stejným směrem, co se týče produkce a motivace. Dále probereme nastavení marketingu, využití sociálních sítí. V podstatě během 3 dnů je to kompletní balíček, jak vyexpandovat jakýkoliv biznis v jakémkoliv oboru, v kterém podnikáte. Dál, všechny 3 dny máte možnost networkingu. My tam vždycky míváme desítky podnikatelů, se kterými vás doslova tlačíme, abyste se potkali, řekli si, co děláte za biznis, a v podstatě, pokud jste šikovní, tak někteří z vás už na bootcampu si můžou vydělat na bootcamp. No a samozřejmě vás naučíme, jak se správně představovat, jak správně odprezentovat svůj biznis. Spousta lidí v těch obchodních rozhovorech a představovacích rozhovorech říká absolutně nepodstatné informace a nejdou k věci. Takže cíl tohoto bootcampu je zrychlit vaši cestu k vyšším příjmům, vyšší produkci a k vyšší efektivitě. Takže pokud máš zájem, napiš nám tady do zprávy camp a my se ti ozveme. Let's go!